Ahoj lidičky, zdravím vás u třetího pokračování tady se mnou s Masérem. Dneska budeme pokračovat v tom, kde jsme skončili, tady u toho šutru, jak můžete vidět vlastně v offscreenu. A co se odehrálo minule? Minule mě strašně otravoval pavouk, buď mě napichoval, anebo jsem padal do pasti, taky mě pořád propichovali. Nemohl jsem překonat past. Takže doufám, že to nebude takovej jako průšvih, failovej. Takže musím překonat tento shooter, jak jsem říkal už v minulém díle. A vůbec nevím, když na to šlápnu. Co? Jo, takže honem, honem, honem. Tady bych se asi... Ne, pavouk, anebo... Jo, dobrý. Takže pavouka jsme skrotili. Doufám, že už nás nebude otravovat. Teda mě a tady kámoš je Limbouše. O, tady zase bude padat kláda, že jo. Ne, nebude. OK. Tak to je dobře. A pokračujeme v naší cestě za čímsi. Asi nalezení svého domova nebo co. Hraju to bez nějaké přípravy. Jedu ty vole a nemám snowboard. Ani skateboard, ani rogalo. Protože by to bylo kopec. Hele. Jo, co to? Už zase? Počkej, ale... Je to tráva? Není to tráva. Já myslel, že ten pavouk zemřel. A on je stále naživu. Jak já se tam dostanu? Pavouka jsem teda víc a víc... Pavouk je více a více naštvaný. Počkej. Jo, to zase bude... On už má jenom jednu nohu? Pojď, bouchni. Bouchni. No. Vedle kámo. Co by tady mohlo spadnout? Možná, že se mám jenom rozeběhnout. Tak to asi nepůjde. Oh, boha. Domorodci, pojďte. No, polez za mnou. Ty nepůjdeš? Pojď, ne. Mám tě rád, nožičko pavouková, já nejsem doma, vyskyš. Když na něj skočím, tak mě zabije, že jo? Já na koně můžu chodit. Počkej, já ho tam můžu dotlačit vlastně, že jo? To je fajn. Teď mě to napadlo, že bych ho tam... Ne, půjde tam. On nechce. Veď se k prdelí v ohni. Tady budu skákat na tom jeho hnusném těle. No ale já se dál jinak nedostanu. Já mám tě chytit za nohu, tak pojď. Pojď! Tak pojď! Jo, já jí u... Jo, pojď, jo. Haha, máme klacek. teda klacek. Je, ono se to ještě hejbe, já mám normálně strach z toho. Takže ten jeho bobek... Odputálí mě jako hovní bol. Hovní bol. Pohní bole. Tak. A to je... Tohle by mě mělo teda stačit. Jo. Tohle stačí, OK. Takže speedujem. No, paní Vrána, to se mi nelíbí. To na mě určitě svíčka schodí. Ať... Nebo... Ale co tu? Bych tě vysvobodil, kámo. Asi jeden. Budem asi plašit vrány. A dávat jim zrní. A teď jsem si vzpomněl na jeden for. Přijde soused vlastně... No, tak. Tady to asi nepůjde. Přijde soused k jednomu přijde soused k druhému sousedovi a říká: Sousede, já to teda dost zkracuju. Jo. Aha. Sousede, ta vaše stará pořád hřve hlady. Nemůžete ji nakrmit. A soused říká: To víte, já bych ji nakrmil, ale já tady si štelu s tím. Se satelitem. No a jako co řve?
Je zrní. Nemůžete jí trochu dát. Já jsem to tady trošku... Já jsem ten tvor celý překopal. Ale podstata je, že vlastně manžel... pošle manželku. Počkej, aaa! Tam jsem neměl jíst. Taky jsem si nevšiml těch plavoucích mrtvol. Manžel pošle manželku vlastně na střechu, že mají nový satelit a ona to tam teda vlastně manžel je na střeše a ona to tam vlastně hlídá a má mu říkat každou chvíli, jestli to jde, anebo jestli to nejde. A jak já se dostanu na druhou stranu? Tady nic nebylo. To je nějaká kukuřice ve vodě, nebo to jsou bobky od bobra. Když jste viděli mokrýho bobra, nedoporučuju. Hlavně když má klacek v ruce. Jo. Takže tady bude nějaká jediškunt. Nemůžete pája být. Takže tady nic. Hele, můžete se jít řvát vedle, buď vy dva, co? Děti se tady dohadujou, za to se omlouvám, za to velice vážně, ale velice nemohu. Ale je to rozhodně lepší, než aby se dohadovali ze svojí maminkou. Bych měl skákat po těch mrtvolách. No pošli mi tu mrtvolu, udělej. Hele. Tam jdu. Takže mě to nenapadlo hned. Jo, ty vole. Hop. No. Se nás tu čeká další kus pavouka. Uvidíme, co tady bude a nebo nebude. A zase nějaká past. Tam nechci vlist. Já tam nechci. Prostě tam nechci. Tak, je země, dlaždíce do podlahy. No a on šel na pivo. Je to nestihnu přeskočit. To se nedá tohle. Jak to mám udělat? Běž si na dalšího braníka. Nebo rahozec. What the fuck? Je takhle, ono to jde. Ale já musím být velice, ale velice rychlej. A víte co? Já to nechám zase na příště, takže pokud se vám to líbilo, tento kratší let's play na hru Limbo Klimbo, tak to nějak zase projevte, třeba dejte odběr nebo dejte like. Já tady musím vyřešit svoje vlastní děti, aby se nehádali. Tak zatím ahoj.